Ahoj, ahoj, kamaráde, vítám vás u dalšího videjka. A sice opožděný, co jsem, podle názvu videa, co jsem dostal pod stromečkem. Teda vánočním stromečkem. Tak, doufám, že jste si užili krásné Vánoce, dostali jste krásné dárky. Užili jste si tu pohodu a klid. Měli jste někteří kapra, já měl file. Co jiného, jak víte, že jako, já sice rybě jo, ale nerad se v tom vyplám, jak jsem odpověděl na tu otázku, jestli mám rád ryby nebo ne. Jestli budu mít vánočního kapra. No, takže si jdeme na to, co jsem dostal pod stromečkem. Není toho moc, je to akorát pro mě takový dostačující, který mě potěšil docela dost. A mám tady ještě ty dárky, co tady vůbec nejsou, tak ty uvidíte v dalším jiném videu. Tak, co jsem dostal? Dostal jsem takové sprcháče, krémový sprchový gel aloe vera. Ty brděl, to budu krásně vonět, na něco dobré na pokožku. A víte, že já jezdím na kole, protože jsem tam si jdu zaběhat. No, tak trošku aktivní sport, aktiv odpáčka, ale lidi to krásně voní, to bych špaždala. Někteří z nás vás to zná. No a většinou ty klasické dárky, jak bývá, že kosmetika, hadry, jako ponožky, trenky a takové, to tady nemám. Já jsem po nikom nic nechtěl, já jsem si usplnil svůj dárek, tento byt. Bydlím. To je jediný velký dárek, co jsem chtěl. No a co tady mám tady? Mám tady čepici a pod čepici, to se k tomu dostanu jako poslední, a dostal jsem čepici, aby mě nemrzla hlava. Pod mám ty tmavé, ty černý, že jo, tak trošku nějak elegantně, aby vypadal dobře, tak jsem dostal tuhle krásnou čepici. Jsem dostal od moje sestry, jako fakt tomu si děkuju, že mi dala takovou krásnou čapu. No a pak mám tady, a Ježíšek asi věděl, co mám rád za pití. Většinou někteří i dostanou nějakou tu láhev pod stromečkem, tak já jsem dostal tady tuhle republiku, kterou jako mám v oblibě. No a ty věci, co tady nejsou, tak o nich vám řeknu, co jsem dostal. Dostal jsem brýle na kolo, cyklopní brýle s různýma filtrama, jako různé skla, jo, měnitelné s pouzdrem a s čištěním a takové věci. A nařadí na kolo v mini kazetě takové, že tam to je všechno, co potřebujete jako mít nařadit na opravu toho kola. A když už teda na to kolo, tak jsem dostal i nepromlčí se proti vlhkosti a proti větru s reflexníma doplňkama. Má to proužky takový. To uvidíte, až budu mít cyklový let po novém roce, teď už do toho. Konce roku asi nic nenatočím, protože chci být s rodinou ještě jako slavit Silvestra, a takže možná něco natočím, něco málo, ale nevím, jestli to budu stíhat, protože jsem dlouho teď nic nenatočil, jsem potřeboval odpočinout. Bylo to velký takový nátlak před Vánocema a mezi tím honem tohle a tohle. Sice stresem, ono by se po správnu by neměl ten člověk o Vánoce stresovat, ale prostě tady je ještě okolo toho bytu, všechno by to bylo v cajku, takže se to splnilo, takže je to všechno fajn, je to super. No a byly i otázky, co dostanu po stromeček, takže to viděli jste, takže tady tohle jsem dostal. No a takže jestli nic nenatočím do konce roku, takže chtěl bych vám popřát všem mým kamarádům a odběratům a fanouškům, co sledují moje videa, krásný, šťastný nový rok, mějte se rádi, pevně zdraví, do toho nového roku prostě choďte do přírody, mějte se rádi a prostě buďte u.
No nic, takže to je asi pro dnešek všechno. Tohle je krátké video, je to sice opožděný video, jako co jsem dostal pod vánočním stromečkem. Takže se mějte hezky a možná od nějakého videa možná zkusím, jestli trošku utrhnu nějaký ten čas, abych mohl jít do přírody pro vás něco natočit, nějakou tu vaření, nějakou dobrou baštu. Takže se mějte hezky a šťastný nový rok. Ahoj.